gól, vole, a vy to nebudete chtět uznat. Býma gól. Olda je tady, Pavle. Já už nepustí ten bor, já jsem tam motal. Pojďte, Juri, ukaž se mu na prostředek. Občas to vyjde, no je to dobrý. Pěkně, pěkně. Olo, furt, Aldo, běž. Pavle, pryč! Já ti do boku. To obíhaj z druhé strany, vole, proč to neběhneš zprava? Přeběhni ho, holo, pojď přeběhni ho. Oni mají, když on má... Oni mají auto, tak nemůže nikomu. Mají oni. Máme? Aha. Oline, běž dopředu. Uvolňuj od něho. Tak, nebo no, a pojď do strany. Vytáhni. Tak. A dobrý aspoň, a to oni vykopávají pryč. Čas, no. Ale vidíš to, my jim to hodíme a oni by to tak dopříjí. Když bráníte ho, tak hoď s ním a když utočíte, tak ho, on ho musí. Serví ho. Tak mi hrali sálovku a tam od mladý kluk se ptal, pre, můžu se skluzit? A rozhodčí pre. Pre, můžu, ale nesmíš přetět nohu. To ti řekne rozhodčí. Pěkně. Oldo, šlap dozadu. Ono utíkej, ale. Překápa, kde vadí?